Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme shrnutí malinkýho updateku, vlastně jaký shrnutí. Prostě se podíváme, co je novýho v takovém malinkém updateu Clash of Clans a zároveň si vyhlásíme vítěze o lídra v akademii. Jdeme na to. Tak, dneska 20.7.2016 přibyl takový opravdu malilinkatý update, který mě upřímně moc nepotěšil a myslím si, že ani moc z vás, ty TH 10, 11, protože přibyly nový update, nevím teda jak vás, ale mě tady ten update moc jakože nepotěšil, i když nevím, proč by mě neměl moc ani těšit, ani nepotěšit, protože nejsem tam 011. Ale přibyly tady zase nový levely trupu a budov. Takže je tu teda nová Archer Tower level 14 a Giant level 8, což už mi přijde opravdu šílený, protože už jsou tady teda osmičkový trupy a Archer Towerky level 14. Nesnáším upgradeování Archer Towerek, protože je jich strašně moc a jsou drahý jako prase. Tak, tady teda můžete vidět Archer Towerky level 14 v jejich plné kráse. Já musím říct, že ten design se teda povedl. Jak to, k Town Hall 11 to sedí opravdu parádně, ale furt si držím toho, že je to naprosto příšerný pro upgradeování a týpek, který tadyhle to upgradeoval a má momentálně skoro všechny, nebo nemá skoro všechny, ale minimálně je upgradeuje, tak za ty goldy musel vyhodit tolik gemů, že by se z toho jeden posral. Tak, opravdu dlouho jsem hledal v topu, ale konečně jsem našel někoho, kdo má v kempu Giant level 8, takže tady ho můžete vidět pochodovat vy toho přes tyhle trůpy a přes tohohle Vardena skoro nic nevidíte, ale tak je tam trošku teda upravený vzhled a takhle. Upřímně zajímá mě, co bude dál, protože jakmile to bylo prostě takhle vždycky, přibyla nová trůpa na úplně novém levelu a už to jelo jedna za druhou. Takže budou snad osmičkový trůpy, ty brďo, to bude něco. To bude opravdu šílený osmičkový trupy, až budou úplně všude. Já nevím jak vám, ale mně se třeba zdá, že ještě před chvílí tady byl na maxu Giant level 6. Ten Giant level 7 prostě minulý týden vyšel na ně update, to není možný prostě. Já tomu nevěřím. No a teďka se teda vrhneme na tu akademii. Tak, jak můžete vidět, jsem teda přepnutý na účtu Ogi a PP, přitom ten náš PP sem vůbec nechodí, ale tak to už je zase vedlejší. A podíváme se teda na náš klan a na našeho výherce, což je teda Toby, který přišel z Xardu jedničky. Je to teda level 121, Town Hall 9, což je opravdu hodně pěkný. Trupy má opravdu z velké části na maxu, je tady opravdu jenom pár trupů a pár spelů, co nemá na maxu. Hrdiny má teda na 10, což budu na tom asi tak za chvíli stejně, jo. Což nevadí. Ale podíváme se, hi, I am Toby, opravdu moc zajímavá base, ještě se srdíčkem tady. A jak vidíte, tak je teda v Championu 1, snaží se jít teďka do Titánu, jak jsem s ní volal, a musím říct, že tyjo, jakože celkem týpek. Ještě tady dodělává Xbow na max, to už jsem teda čekal, že na tom bude trošku líp. Podíváme se ještě, on asi má hodně donatů, když je na takhle velkým levelu. No tak, to je týpek, 74 000 donatů, tak tohle to. To já mám nějakých 30 tisíc, možná ani ne, jo, možná nějakých 20 tisíc na hlavním účtu, což je jakože dost špatný, jo, ale tak jdeme teda na to. Ještě jsem psal lidem v komentářích, který jste mi psali pod to náborový video, tak těm z vás, kterým jsem psal, že patříte mezi top 5, tak já se vás ještě pokusím skontaktovat, vy se pokuste skontaktovat ještě nějak tak mě. A u nás v akademii si teda zasloužíte kolídra, jelikož jste nezískali teda toho lídra, tak jsem při náboru steboval některým ještě kolídra, tak to jste přesně vy. Jinak potřebujeme tady do klanu pochopitelně nějakou i Town Hall 9, Town Hall 10, která by tady pomáhala Tobimu a takhle, aby se tady mohli mezi sebou posílat trupy, samozřejmě by byli všichni hodně dobře odměněný. A podíváme se na popis, ten se upravoval teďka před pár minutama, oficiální akademie klanu CZSK YouTubers, bereme hráče jakoukoliv levelu a Town Hall, požadujeme ale aktivitu, ochotu, donatování a slušnost. Takový jednoduchý, kratulinký popis, ale pravidla pochopitelně platí, budou tady potom ještě zadaný nějaký donaty za sezónu, aby se tady něco vůbec dělo. A já jsem tady před chvilinkou, jsem tady upravoval ten popis, jak můžete vidět, tady jsem dával Tobimu lídra. Upravoval jsem tady ještě popis někde.
update ten Clutch Nothings před půl hodinkou. A přišel teda Tobi a hned přišel Pavel, Michal a vůbec jsem jim ani nepsal prostě jako, že je to tady nějak otevřít nebo takhle a prostě přišli, což je super, že tady začíná chodit. Takže pochopitelně všichni, co se nemůžete nějakým způsobem dostat do hlavního klanu, ať jste rašlí, nemáte na to townhall nebo takhle, tak rozhodně přijďte do akademie, kde vás bude opravdu hodně dobře postaráno. A tohle to by bylo asi z tohohle videa všechno. Já doufám, že přijdete do akademie, doufám, že nebudete přestávat chodit i do našeho hlavního klanu, který je teda CZSK YouTubers, nezapomeňte tam taky přijít. Já se s váma teda pro tohle video loučím, já doufám, že se na tohle to video líbilo. Mějte se krásně, uživejte si takový menšinový update. A čau.